Rekonstrukce ulice Tomáše Garrigua Masaryka v Ústí nad Orlicí postupuje podle plánu. Koncem května byla dokončena oprava pěší zóny mezi hotelem a lékárnou. Teď stavbaři pracují na kruhovém objezdu u Bubeníka. Než se stavbaři mohli pustit do výstavby kruhové křižovatky, bylo ještě zapotřebí vybudovat nový vodovodní a kanalizační řad. Jakmile byly tyto inženýrské sítě obnoveny, stavba objezdu mohla začít. Stavební práce v této lokalitě jsou naplánovány záměrně na letní měsíce červenec, srpen, protože ta intenzita dopravy je přeci jenom v našem městě o letních prázdninách nižší. Poté, co bude kruhová křižovatka dokončena, přesunou se stavební práce na levostranný chodník Masarykovy ulice ve směru do centra. Stavební práce zatím probíhají bez zpoždění, co znamená, že město v Ústí nad Orlicí je v tuto chvíli s tím průběhem stavebních prací spokojeno. Jako v případě opravy pěší zóny, i teď probíhá rekonstrukce za omezeného provozu. My jsme zvažovali situaci, že bychom komunikaci jako takovou uzavřeli, ovšem přinášelo by nám to zase problémy ze stran zásobování. Jaké dopravní komplikace přináší rekonstrukce řidičům a chodcům, jsme zjišťovali v ulicích. No tak většinou, když spěchám, že jo, tak musím počkat. No, to je asi normální, jasně. Zase je to dobrý, protože potom to bude jako jezdit se líp, že jo. Hlavně minulý měsíc to bylo rozkopaný hodně. To se tady ani nedalo jít. Teď už to zase je dobrý, no. Tak určitě je dobře, že se tady ta ulice vlastně opravuje. Stavební práce v Masarykově ulici by měly být hotovy do konce tohoto roku. Samozřejmě mohou ještě nastat nějaké vlivy, které v tuto chvíli nevíme a neznáme, ale jak říkám, v tuto chvíli je harmonogram naplňován. Součástí prací bude ještě vybudování parkoviště pod gymnáziem a rekonstrukce ulice Příkopy.